Pacifistů. Teda, pacifista potkal pacifik. Po první životě jsem ochutnal pacifik. Dobrý. A dobrý, no. Break time. No, jdu se podívat někam dál. Jdu se podívat do japonských zahrad. Pick it up.
se jdu podívat na pobřeží, tam dřív žili Indiáni a měli tam svoje přírodní, jak to říct, no prostě přírodní vany. Přírodní vany, tak se na to jdem podívat. A už to tady vidím dole, takhle. Trošku fouká do vlogu, tak nevím, jestli bude něco slyšet, ale to je úplně jedno. Tady také foukalo. Fuh. Jsem nikdy nezažil tady také větru. Na nic. Asi už jdu někam do downtownu se podívat. No a tady dřív žili Indiáni hezky na pobřeží. A jak jim to švískalo hezky. A teď, more. Jak jste švýskají na pláži hezky. Vincent. Jako jenom si představte, jak to tady muselo vypadat, tyho, když tady ještě žili ty Indiáni. Všude tyhle stromy tady, ty byla úplně mrdě. Já si to dokážu představit. Jsem skoro v downtownu, takový předměstí, teď tady dám piknik, parčíčku, rozumíš, a pak se někam budu podívat ještě. Pak jsem si objednal, zarezervoval pokoj, tak budu ještě pak asi na hotel. Co něco slyšet, jestli ne, tak máte smůlu. Mrk
Mrkváček, ať napíše do komentáře. Mrkváček. Takže teď jsem byl v japonských zahradách, to bylo hezký, za tu cenu krásná podívaná, rozumíš, $10, krása, tady je hned botanická, ale nevím, jestli je otevřená a ani se mi tam moc nechce teda. Jsem na hotelu, no spíš na hostelu, zatím jsem sám na pokoji, tak je to dobrý, mu tady 2 dny. Uvidím, no. Jediné, co se mi nelíbí na San Francisku, že není kde parkovat. Takže to musím nějak vymyslet s autem, který mám tam. No, pokoj v pohodě, jeď, vyspím se, pokaž madraci. Yeah.
searching for some mountains lost. Where are you today? Do you know your way? Or searching for some mountains lost? Ještě jsem tady na to zvyklý, z Liberce, z kopce do kopce a potom z kopce do kopce. Ale jako zajímavý cestičky tady. Jsem udechaný jak to, zátopek. Zvědavý, kde vyjdu. Chtěl bych teďko hitnout Chinatown. Tak jsem zvědavý. Where are you today? Do you know your way? Or searching for some mountain? Ty vole, tak San Francisco mě baví jak svině. Oproti Sacramentu žádný bezdomovec, skoro. Samozřejmě jsou tady. Já jdu zase do kopce, kde byl. Tady jedeš buď to z kopce, jak kde byl, nebo do kopce, jak kde byl. Ale s tím jsem počítal, jsem frit. Já jsem podíval asi na hotel, stěknout moje auto, jestli tam ještě je. A jestli tam vůbec můžu parkovat. Už mám spolubydlícího vlastně. Geje, ale je v pohodě, místní rezident, no, já musím mít cestu domů,
Teď jsem byl v Chinatownu a už je tma. Už se všechno skoro zavírá. Tak nevím, doufám, že třeba nějaký bar bude u hotelu nebo něco. Doufám. Tak uvidíme. Naštěstí nejdu pěšky, takže tam budu hned. Minimálně ještě nějaký pivko. Nějaký pivo si dám. Nic. Tak já zase jedu. Tak, teď jsem přišel na hotel. Tady vchod. Zajímavý hotel. MC kladivo. Tady je hned studio. Hudební hotel. A se mi líbilo, tak proto jsem se ho vybral. Tony. Ještě druhá strana. A ještě asi patru. Jsou trošku oblít. Asi jsem někam najíst. No to je srandy v tom hotelu. Jsem se musel přestěhovat. Tak mě gejové vzali k sobě domů. Nebo ten jeden gej, se kterým jsem byl na pokoji, tak mě vzal ke svýmu klukovi. Tak to byla sranda.